Takže dobrý den všem, kdo sledují tady tento silvestrovský replay krátkých videí. Takže začneme celkem jednoduše, máme tu hromadu videí a pak tu máme jedno speciální video, které bude mít vlastní nahrávací soubor, takže můžeme se na to vrhnout. První tu máme Máju. Totálně je tu. Si zrušíš pás, ne? Netušil z blbečku. OK, Johnny. OK. Hoj! Se obrátil. To je kokot. Zrazil motor. Tu. Hej, viděl jsi to? On skočil dolů. A on mě zabil tím skokem. No viděl jsem, no. Mně se strašně líbí, že podle mě Filip blandí všude. Jo, on blandí. On to probil zase. Ty kokso! Oni museli upravit goldy, to není možné, já jsem mu teďka dal farmu. Jako ještě budu mít na prdeli, jak je dobrý. No. Já to zatím farmit pro P2 5 7 minut. No? Ne, tam, já to říkal. Ono probil, to je kokot. No tak jsme se zbavili aspoň jednoho tripla. Já neprobím 257 do té štiky. Jsem dostal nápad. Pojď do vodičky! No pojď do vodičky, jo, koupím se spolu! Já se topím! Sakra, tak to mě nevyšlo. Jo, já ho utopil! Já jsem utopil, to je nic jiného. Hele, jo je, ale ručko. Čau. On je proběh hečkem, běž do prdele, jo? Hečko, tak. Hej, on spadl dolů, on spadl dolů. On je to za retardovaný lighty, ty vole. On je fakt dole. Hele, je Ebro, barane. To se neutopí. Aha, tak ale jo. Ale Ebro tamhle, nahoře. Mhm, pěkný. Mně se líbí ty heaviny, jak jsou úplně vypatlaný. Že oni jakoby na mě nejdou společně, oni jsou úplně blbí. Party na mě netrefila, stojím před ní. Le France. Máš italského ptáčka, nebo japonského ptáčka? Jseš retardovaný ptáček. Ne, Boj. Japonci mají tak malé ptáčky přece. Čo ne, ty jsi žaludě. No máj, no. To nevíš? Počkej, já ho zadím. Já jsem ho zadím. On si ubral, nevíš. A proč on najednou z modra? On je debil, on si ubral demišť. KV dvojka střílí APčka. Jsou... Hej, seš teplý, že? Jsou té sopatinou, furt mě bude střílet. Já myslím, že mě netrefí, když zajedu. Tady má KV dvojku, ty vole, ne, on furt bude střílet do mě, ta mrtka. Bych... My nepotřebujeme děcka, chápete to? Vás to jen baví šikanovat normální hráče, co si plní mise. My potřebujeme poprát finále. Aha, dobrý, tak to je balanc. Dobrý, dobrý, Gučina potřebuje zpátky nerv, ona mě probila ta mrtka. Dobrý no, něco probilo za litr, že jo? Tak to je balancovaný, kámo. Tak to je luxusní artina. Tak ten den autenticky na black. Čau. Ty kokso.
A tady bude v té barikádě ten debil. On je tady, vole, za tou barikádou někde. No, jasný. On je tady ten bot. No nic, single hitem. Aha, on tě mohl zabít a on tě single, dobré. Jo záp, ty kriple. Já to cinknul! Bitch, bitch, no, ty je retardovaný. Ano, já jsem retardované dítě. Ty kundo v tom LTčku! Pojď skaky. Aha. Aha, tak já jsem ho převalcoval. Výborně. Nádherné. 2255 damage. A to jsem ani nevystřelil. Luxus. Hold, vystřel, vůbec nemusí platit. A kde jste? Jo, zabiješ toho grilla. Haló. Jo, ne. Zabij toho grilla. Nemůžu, teď jsem pomohl Santovi, nabijím. Já bych mu taky rád pomohl, kdyby mě nestřelil. Já netrefuju a cinkám. Lol. Munice, zajímavé. Munice! Karma. To jo, karma. Je sedmá, se nechala. Ona stojí na místě. Au. Ohohoho! Kurva, já tomu dám munici! Jau, a mě Foch trefil goldem. Co ty viděl jsi to? Ne, trojka chce skočit! Ne, trojka chce skočit! Aha, fuj! Ona chce najít sklopení, ona chce skákat. Kurva, proč se to hejbete tak? Já stojím na... Dobrý, skáče, to je debilka. To jsou největší dementi, co oni budou skákat další. Ta rána teďka letěla velice zajímavě. No, to je ono. To je to pro tady to... Jde do píči, já ti řeknu to. Vole, ahoj, zapnutej mikrofon na online výuce. My jdeme příští týden do školy, fuj, já tam budu. On mě jde pomoct, dělej, pušuj. Tam nechci. Pomoc. Tak si tam může debílku, co má 500 bitev. Počkej, já mám se zasek. Teď právě, koko. Výborně, Luku. Opět auto aim. Ale nech se prostě čumí sem. Kamo, já nechápu, že ty Artiny čumí jenom na mě. Mně to tak jako... Fakt mi to tak přijde, že ty Artiny jdou jenom po mně. Takovou story, vole. Protože byl na mladou, vole. Protože ona byli v klubu, že jo, chlastali jak hovada, ona šla na hajzli. A no a on prostě tam byla předkloněná, že jo, nad tím hajzlem a byla na čtyřech. No a on prostě jí přišel zkontrolovat, jestli je v pohodě, že jo, tak on tam šel, jako viděl tu polohu, tak to vím, že ona měla tangáče, že jo, a kousek prda jí pouhalo, protože měla legíny volný, takže to pořád padalo. No, tak mi to začal nakládat zádu, vole, když se udělalo špatně, tak jsem
dosrala na jeho péro, mani. A on se mu udělal ještě větší šoufal a zgrcali záda. Kas tady dělá akrobata. Když z 10 cm si zvrkat. Ne, to je ten pidipl, to jak to, to netrefíš ten ten. Kurva! Smáhnul, vole, ten čurák. Zapul! Skoro. 18.30. Já jsem do prdele. Já jsem hejbnul s tou myškou do prčíc. Ty vole, to je čurá. Ty vole, banane. To je čurá. Já jsem vystřelil hečko. Já jsem říkal, že to trefíš normálně. Ten, to je ten malý plotek, se nepočítá. Ty vole. Prase, vole. Tak ten musí být pěkně nastavený. Myslíš, že už si hodil mašlu? Ty se... Mě voní. Zabij toho Ivna. Pro jednu důležitou osobu. Luku, pojď na Ivna, pojď. Pojď, Ivan dole, teda ne Ivan ever. Pojď ever. Rovně. Kaž dolů. Jeď rovně. Je prostředí golné, vole. Rovně, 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 pojď, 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 pojď. Jo, to přežiješ. A ten kámen, jak jsem se rozsekal. Dobrá textura. Opět textura, že jo? Hlavně, že máš pásy v kameni. Dobrý. F3 už jede, hele. No to okay. Fakt je? Co to je za bota? Už střílí. Ale F3 čuju. A míří. 4 granáty. Marane, ty to nedáš. Ty to nedáš. Marane, dělej, jeď ty blbečku. Ty to on to zramuje. Ne. Jo, Marane, pojď. Pane, pojď, jo, jo, máš to, jupi, mi se na šestky úplně na lol, on to probil, ječky, on mě zramovala. Píka na malejch, píka na malejch, a ty zvědneš brčou na mě, tak nic no. Tak a můžete se ujíždět. Jo. Pusně do píči, já chci zemi, pusně ty buzeranta, já nic nevidím. Já nemůžu. Pusně. Buzerantíci. Hele, baráček. Proč je to? Bacha, svítím. Svítím, svítím. Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, tohle je spíš video z výcviku, je tady Vidlák, toho jsem potkal minule, pak tu je někdo další, takže zruším. Jinak co se týče, tak se podíváme naposledy na tady to, jak kdyby upozornění, tak to potvrzuju, nabíjte, braňte základnu, pomoc, negativní a zaútočte. Brzy se to změní, bude tu něco jiného, dokonce by to mělo i vydávat zvuky. Takže, no, připravme se na to podle všechno. Taková škoda, že ty jsi umřel, já jsem akorát střílel, vole, a on tě jaký zabil. No akorát, že já jsem ho viděl a já jsem vystřelil, abych ho zabil, akorát, že mu to nedalo ten splash, co jsem lepší vytřelil. Nestřílet, brčo, ne, počkat. Ale banáne, já jsem ho viděl červeně a já jsem prostě do něho vystřelil, ale ono to vystřelilo do šutru a nedalo mu to ani splash. Přitom tak jeď, plečko, do prdele, to je pomalý. No, jestli ten tok je převrácen dole, tak se fakt posel. To ještě dám remízu, jestli je fullový. Tady se zabila ta Artina, no jasně, ona mu chtěla helpnout, o co? On měl 16 HP. No, je tady. Tvoj, on je tady, on je fakt tady, kámo. Barane, obyt to.
pistol. Ona neobjeď to. Míč. Nebudu, to je mít zdar. Vlastně, ty takhle ho můžeš zabít, jo, dobrý. Hej, tak to je dobré, dále to. To je mít zdarma. Ještě, že jsem sem jel, ty vole. To bylo úplně jasný, proto se zabila ta artina. Jde mít zdarma, jamí. Dobrá bitva. Jasně, to mě jo, ale díky. PIČA! No to došlo moc dopředu. Jo, ale ty jsi zase celou bitvu ale prdel na základě, debile. No promiň, ale já jsem večeřel. Napodobně. Jako proč jsem úplně na pohodu? Ne, teď jo? To, že mě večeříš, mě absolutně nezajímá. Hraješ hru? Hraješ, vole. Tak si to, tak si vole jen péro, ale si se péro kurva drže příbor, pérem vole drž příbor, žer to svoji zasranové večeři a soustřeď se taky někde na hraní, když už to hraješ. Sante, já musím nosit... A ty si dej prášky na nervy. Sante, prosím tě, já musím nosit 8 hodin roušku na ksichtě celou dobu a nesmím si ho sundat, tak toho nech, jo? Ty ho máš ve škole jenom pár hodin, 6 hodin, to je fakt hodně, ty jo. 8 má, já maximálně se jdu jenom jeden den. Aspoň já si mám prdel, praxe. Že ty z ničeho nic změníš téma na skurvený růžky. Já si ze mě kurva krém. Roušku, dej si roušku a uklidni se už taky trošku. Já si ze mě kretény, vole. A nevím, si měníš se. Jo, dělám. Co, já rád měním téma. Třeba roušky. Třeba, jo, teď budeš zase volek, že jo? Včera jsem byl v Kauflandu a našel jsem na koupišti krásnou roušku. Zuzka doma, je tam napsané anglicky. Tak ty si ho vzal? Prý, včera jsem byl v Kauflandu. Jako rouška zaradmo se hodně? Super informace. A já už ho vím. Jo. Ne, Monice. Tam byl prezident. Ne, já jsem opravil pásy do prdele. Uví. Tak a s tohle bombou končíme Sylvestrovský replay. Vlastně ne, nekončíme Sylvestrovský replay. Končíme až dalším videem, které bude hned po tomhle nahrané za 30 minut. Takže si to užijte a uvidíme se u dalšího roku 2021. Ahojte, boti.